Reportáž vám přináší obchodní centrum Olympia Teplice. Společnou písní zahájila 12 finalistů soutěže Superstar svůj koncert před obchodním centrem Olympia Teplice. Na pódiu pak přicházel jeden finalista za druhým a každý ukázal, že do pěvecké soutěže patří a ti, co zavítali na koncert, rozhodně špatně neudělali. Teď si dávám dohromady kapelu, za 3 týdny máme točit svůj single první, takže budu mít aspoň léto volné na to se věnovat i svý hudbě. Velký aplaus sklidil každý. Výjimkou nebyl ani nejmladší účastník soutěže Adam Kukačka, který to na pódiu řádně rozjel. V teplické Olympii došlo i na setkání finalistů s dětmi z dětského domova Skrupky. V Teplicích nechyběla ani dvojice nedělních finalistů, Štefan Pčelár a Sabina Křováková. Právě ta v tu chvíli ještě netušila, že celou Superstar v neděli před půlnocí vyhraje. Teplice znám velmi dobře, protože zpívám s teplickou kapelou Aku Aku, takže já jsem jezdím na zkoušky každý týden tady v Olympii, jako hodně jezdíme nakupovat. Sabinka je strašná ikona prostě v tom, že je taká přirozená, prostě taká úplně. Co se mi na ně velmi páčí. Superstar a obchodní centrum Olympia Teplice také pomáhali. 11-letý Pepíček přišel po nehodě o obě nohy a kvůli jeho handicapu je třeba přebudovat byt, ve kterém žije, na bezbariérový. Vždyť celý život bude mít mnohem těžší, než my všichni ostatní. Na pódiu mu byly předány dary a i finanční šek dohromady za více jak 100 000 korun. Je to přijde jako dobrá věc, protože přece jenom tady ty lidi potřebují tu pomoc a tím, že vlastně my, že jsme tady vůbec v Teplicích a jsme tady pro ty lidi a zároveň pro toho Pepu, tak jsem z toho nadšený, protože vlastně je to první autogram jara, která je spojená s něčím takovým, takže určitě je dobrá věc. Je to skvělá akce, prostě pomoc někomu, tak je to super. My máme len radost z toho, že můžeme někomu pomoct alebo urobiť radost. Autogram jara všech 12 finalistů Superstar ukončila odpoledne zde v teplické Olympii a celé odpoledne se vydařilo na výbornou. Karel Šen, televize i Teplice.